CzechGlob, neboli Ústav pro výzkum globální změny, je ústavem Akademie věd České republiky, který vlastně před 10 lety vznikl na základě programu operačních fondů Evropské unie. Cílem je pokusit se vlastně věnovat se problematice globální změny. Stále nám tady visí ten otazník, jestli to, co teď prožíváme, je nějakou epizodou, nebo je to trvalý trend, že to je, bych řekl, zásadní otázka. Česká republika má tu nešťastnou situaci, že k nám žádná voda nepřitéká. My akorát prostě, my jsme skutečně střecha Evropy, my jsme totálně závislí na srážkách a na schopnosti krajiny nejen využít, ale řekněme udržet ty srážky v krajině. Nás teď čeká obrovský problém, pač odumírání lesů je skutečně masivní. To znamená, že nám se tady objeví obrovské množství těch holých ploch, že jo, po té vytěžení, což budou vlastně místa vlastně dalšího ohřevu. Program SUA, který vlastně se zabývá udržitelností vody v krajině, v tomto případě teda povodí Dyje, kde by se mělo nějakým způsobem vlastně zaměřit se na problematiku. Program dostupnosti vody pro obyvatelstvo, fungování ekosystémových služeb v krajině, taky že velmi závislých na tom, jestli voda bude nebo nebude. Co já si na tom programu vlastně nejvíc cením, je to, že se vlastně snažíme teď vytvářet to konzorcium, které bude opravdu velmi, velmi široké, že ho vědou počínaje, až s prominutím tím kohoutkem ve vaší domácnosti konče. Máme nádherný příklad, bych řekl, vodohospodářsky zvládnuté krajiny, a to je Třeboňsko. Ta soustava rybníků, že jo, totálně bažinaté krajině udělala to, co udělala, že je úžasný. Nikdo už ani z nás neuvědomí, že to je umělá krajina vlastně, že? Tou alfou omegou tak je to podle mého názoru změna hospodaření v krajině. Malá políčka, oddělená těmi remízky. Ta krajina je mnohem plastičtější. My jsme vlastně do té krajiny vlastně jako vytvořili monotématické bloky. Na druhé straně samozřejmě to nese sebou obrovský riziko, jestli se prostě budeme umět domluvit. Vemte si, na jedné straně my budeme prostě tomu farmáři říkat, měl by si snížit rozsahu svých pozemků, vklínit do těch pozemků, já nevím, remízky a takové ty záchovné prvky, když on má základní dotační program, který souvisí s velikostí a rozměrem jeho pozemků. Či tady vlastně se odkrývají určité diskrepance, které zřejmě budou asi díky tomu řešení toho projektu sát i do legislativního procesu, pak se některé věci budou muset upravovat. Ono je nádherné, když v té zemědělské krajině uděláte mokřad. Ale pozor, díky tomu, že to budete mokřad v té zemědělské krajině, tak naopak za chvilku se vám z té vody v tom mokřadu stane koncentrát všech chemikálií. Až na těch polích kolem toho mokřadu, že jo, prostě hospodaříte a to všechno se samozřejmě do toho stáhne. Určitě bude docházet k nějakým opatřením na záchyt vody v krajině, ale určitě to není to absolutní a jediný možný řešení. Nebo který přinese to řešení. To se obávám, že ne.